holčičky, chyťte je krásně, ukažte. Tak. Která se připraví a teď si vidí, jak to spadne. Co pak? Máme tu naši Morenu. Takže co jí děti řekneme, když ji tam hodíme? Moreno, zváženo, dovolíme, hodíme, všechno zlé utopíme. Takže pozor, připravíme se. Podívejte se, zamávejte naposledy té Moreně. Ať to škaredé uplave pryč, tak a říkáme Moreno, Moreno, už to máš sečteno. Už plave. Už plave. Takže Moreno, běž pryč, už to máš sečteno. Hu, hu, hu.